Čau Bando, vracíme se k úspěšné sérii souboje nejrůznějších kart. a dneska tady mám hodně zajímavé věcičky. Dneska jsem do souboje zařadil Pokémony japonský, pak samozřejmě nesmí chybět formalisti a úspěšný One Piece, tentokrát trošku jiný. No a poprvé, a uvidíme si naposledy, taky zkusíme Lorkanu. No, tak jsem zvědavý, jdeme na to. Dneska bych to viděl tak, že začneme sportovním odvětvím a pak se pustíme na anime kompletní jako takový. Takže Match Etex. Co nám nabídneš? Opět jako jste zvyklí u tady té série, koukrem se na kvalitu zpracování karet, celkově líbivost karet jako takových, případně i nějakou hodnotu. Může být. A pak vylosujeme, řekneme si, kdo má nejlepší kartičky. Tady nějaká apka, pokud chcete. By the way, dneska bude i soutěž. Něco tady z toho vybereme a dáme do soutěže. Pojďme na to. OK. To už jsme tady měli, tak takovýhle karty vlastně, pokud se nepletu, minulý to mělo poměrně úspěch, takže uvidíme, jak na tom tyhle ty karty budou dnes. Trošku to zrychlíme, půjdeme na ty rakety na konci. Jestli tam, tam samozřejmě, nějaké budou. A tady rovnou hele Celtic, moc pěkný. Když... Jo, jo, on to, to se mi moc líbí. Very good, tohle Guardian. Taky může být, a pozor, tady ale Cam Wilson, jakože podepsaný. Hm. Hezký. Má to nějakou hodnotu? Dejte mi do komentářů. Hodně dobrý. Hodně dobrý, přátelé. Tak jo. Tohle by byli fotbalisti. To je ta poslední karta. Ty obej tam takovej. <laughs> nevím, Beckham, to by bylo zajímavý, jo. To by bylo hned lepší. Tak jo. Co dáme teď? Klasičku, klasičku. Pojďme na klasiku v rámci Pokémonů. Ať víme, co nás tady čeká a neměná, jak víte, u tady těch eric je zadek takovýhle, takže nebojte, nejsou to fejky, a jdeme na to. Let's go, pane. Mhm, mm to je vše. Tak to byla. <laughs> to byla velká bída. To byla velká bída. Nedá se nic dělat. Zkusili jsme to, tak víme, že tohle to asi úplně už jako ne v rámci Pokémonů. Tak zkusíme One Piece. Minule to mělo mega úspěch, co se týká One Piece, tak doufám, že na tady tu vlnu najedeme. Budeme pokračovat v raketách. Tohle je trošku jiná edice, že nevím, co nás tam čeká. Jdeme na to. Uh, zajímavý. Hodně hezký zpracování, jaký pevný, jo, to se mi jako líbí. Ale na těch minulých kartách bylo jako mnohem více raket. Ale tady ovšem už ale. OK, that's all. Ale ta je zajímavá. jakože jako holo. Hm? Hezký. Not bad. Not bad. Tak. A jdeme na to Honsto někým milovanou, někým hejtovanou Lorkanu. Já se přiznám, že jsem to ještě v životě neutíral. takže to je moje poprvé, moje premiéra. Takže jsem na to moc zvědav. Nevím, jak se to utírá, jestli tam nějaký trick, Prostě to uděláme tak, jak to tady je. No, je hodně zvláštní. To teda oproti One Piece, tyjo, to je fakt jako zvláštní papírek. No, to se rád dělá. ale simba je krásné, jo všem, jo simba se mi líbí, hele Elza. To rychlík? Nějaký Voko. Uškitíří, Stitch. Prince Philip a něco jako tohle z Mickey Mouse, OK. Mm. Dobře. Tak přátelé, co myslíte, jak to dopadne tentokrát? a myslím, že čtvrté místo je v tomto případě naprosto jasné nevybral jsem úplně super edici a čtvrtý místo tentokrát tyhle z ty Pokémony, to byla velká bída. Na třetí místo bych dal, nechápu úplně ten hype kolem toho, ale budíš, tady nám to malinko zachránil Simba, ale jinak teda třetí místo Lorkana, nejsem si jistý, jestli o to ještě někdy půjdeme, no uvidíme. Druhé místo, tam teda dá, tentokrát fotbalisti, tohle se mně moc líbí, hodně dobrý, hodně dobrý. No a opět nám vyhrává One Piece, tentokrát ale jen tak tak, ale tady ta karta, ta se mně mrtě líbí, takže hodně pěkný, hodně pěkný. A já vám slíbil soutěž, že jo, tak jdeme na ní. Do soutěže vám věnuji od každého trochu. V rámci One Piece -u to bude tohle to všechno, v rámci Pokémonů úplně všechno, třeba se to bude někomu hodit. Zlorkany, to budou tyhle ty věcičky, a z fotbalistů ten Super Guardian a další celá skladra. A jak tohle z můžete vyhrát? Úplně jednoduše, jako Odběr na tady ten můj YouTube kanál, like na video, sdílejte video a do komentářů napište, jestli jste tým Lorkana, tým Pokémon, tým fotbalisti a nebo tým One Piece. That's all. A to je pro dnešek všechno, takže mějte fanfárově, tady si ukněte nějaký další video a my se vidíme za další pondělí. Tak zdar.